pairs of quarks were created, which destroyed one another, perhaps after giving off more gluons. These found other short-lived quarks to interact with, forming new quark pairs and gluons again. Matter and energy were not just theoretically equivalent. It was so hot, they were practically the same stuff. Somewhere around this time, matter won over antimatter. Today, we're left with almost all matter and maybe no antimatter at all.

a trvalo to 4,5 hodiny. D1 je opravdu kapitola sama pro sebe a silnicí bych to vůbec nenazýval. Pojďme k tématu dnešního povídání. Byl velký třesk, on je to tak trošičku provokativní a dopředu řeknu odpověď, že nebyl i byl současně, protože záleží na tom, co tím myslíme. Ale k tomu se dostaneme za chviličku. Chtěl bych hovořit o těchto pěti vlastně záležitostech a pojďme hned k té první, k tomu názvu Velký třesk. To, že vesmír expanduje, jsme se dozvěděli v roce 1929, kdy Edwin Hubble na observatoři Mount Wilson, dvou a půl metrovým novým dalekohledem, Zjistil, že galaxie mají červený, červený, červený posuv a interpretoval to správně, že se od nás vzdalují. Ten červený posuv galaxií byl už známý dříve, třeba Vestos ho také měřil, ale ta interpretace nebyla kosmologická. Tu udělal poprvé Edwin Hubble v roce 1929. Pak přišel rok 1998 a dozvěděli jsme se, že vesmír dokonce expanduje zrychlenou expanzí, ale to je záležitost posledních, dejme tomu, pěti až sedmi miliard roků. Tím se zabývat v této přednášce nebudeme, budeme se zabývat tím úplným počátkem, kdy vesmír byl horký a hustý ve stádiu plazmatu. A dopředu tedy řeknu, že toto období nazýváme velkým třeskem dneska. Že nikoliv jenom ten počátek, než nevíme ani, jestli nějaký počátek byl, k tomu se ještě vrátím, ale celé to horké období první 400 tisíc roků, kdy byl vesmír v plazmatickém skupenství, to z dnešního pohledu je velký třesk. Už tady zaznělo, že vlastně Původ světa z nějakého horké malé oblasti, už dávno předtím vlastně předpověděl Abel Lemétr. On tomu říkal prvotní atom, a tato myšlenka v podstatě byla zárodkem toho, co udělal George Gamov, na kterého se díváme v roce 1948. George Gamov byl původně sovětský fyzik, který. Emigroval ze Sovětského svazu. Možná znáte ty historky, jak se mu první cesta nepodařila. Pokoušel se o nemožné na gumovém člunu přepádlovat Černé moře, a to samozřejmě nešlo. Bylo to trošičku naivní. Ale potom, asi na potřetí, se mu podařilo Sovětský svaz opustit severní cestou a v roce 1948 už je občanem Spojených států amerických a vyškl tedy hypotézu, že pokud vesmír expanduje, tak musel mít nějaký horký a hustý počátek. Chtěl bych říci, že záměrně se zdržuji jakéhokoliv komentáře velikosti. Dosti často se říká, že ten vesmír byl na počátku malý. To vůbec tak nemusí být. Vesmír mohl být nekonečný a může být nekonečný. A neznamená to, že v tom počátku, ať už to bylo cokoliv, že ten vesmír byl v nějakém bodě nebo něco takového. Můžete si představit nekonečnou Molitanovou houbu, která expanduje a je pořád nekonečná. Prostě na začátku byla hustší a teplejší. George Damov se svými spolupracovníky počítal, v tom roce 1948 to vyvrcholilo, jak vesmír tou horkou cestou vznikl. Počítal, jak v tom horkém médiu vznikaly první. Atomová jádra se svými kolegy, s Alférem a Hermanem, a později ještě počítal, jak vlastně ten velký třes skončil, jak končila ta fáze plazmatu, co se dělo na závěr, jak vznikaly atomární obaly a jak se oddělilo záření od látky. No a celá tato hypotéza byla úplně nová a ten rok 1948, to je období, kdy si většina fyziků stále myslela, že vesmír je neměný v čase, že je pořád stejný a většina fyziků považovala vůbec to, že se někdo zabývá vznikem světa, že se zabývá kosmologií za něco nepatřičného, nepříslušícího člověku, za něco naprosto zcestného a pokud někdo vlastně se tím zabýval, tak byl považován tak trošičku za blázna. Či nebylo to bráno úplně vážně některými jeho současníky. Já jsem tady použil ten pojem kosmologie, možná bych mohl říct si etnický původ toho slova. Je to z řečtiny a kosmos znamená, nebo kosmo, něco, co má řád, co je ušlechtilé, hezké, krásné, vy to znáte také z kosmetiky, což je stejný slovní základ. Tady je to tedy nauka o vesmíru jako celku, o jeho řádu, o jeho kráse. To je kosmologie, která se zabývá jak počátkem světa, tak jeho celkovou strukturou, tak případně tím, jak ten náš vesmír může skončit. V té době asi nejvíce zavilým odpůrcem, nejzavilejším odpůrcem té teorie horkého původu světa byl Fred Hoyle, což je vynikající anglický astronom, který udělal mnohé, co se týče třeba termojaderné syntézy vnitru hvězd, kdy ukázal, jak tam vzniká uhlík, kyslík a další prvky. Nicméně on té teorii horkého původu světa nevěřil, Kromě toho, že dělal vědeckou činnost, tak měl také popularizační pořád na jedné z rozhlasových stanic BBC. A jednoho krásného večera se rozohnil a vyprávěl o té teorii horkého původu světa. A tam to označil někdy v 7 hodin večer Big Bang. Ale ne v tom smyslu, jak to známe dnes, ale ve smyslu jako velké plácnutí, velký nesmysl, velká ptákovina. Myslel to pejorativně a myslel to velice ošklivě. Nicméně ten název se ujal a dneska, když říkáme Velký třesk nebo Big Bang, tak tím rozhodně nemyslíme nic špatného a není to myšleno pejorativně tak, jak to použil Fred Hoyle. Pojďme nyní k tomu, co vlastně víme o tom horkém původu světa a jaké máme možnosti zjišťovat, jaký ten počáteční svět byl. Začněme obdobím 400 000 roků, které podle dnešních znalostí teplota už poklesla ve vesmíru na nějakých 5000 Kelvinů, což je teplota srovnatelná s povrchem Slunce. A za této teploty se historicky poprvé volné elektrony vázaly na atomární jádra. Ta atomární jádra vznikala v několika minutách. Elektrony vytvořily atomární obaly což je vlastně přechod mezi dvěma skupenstvími. To plazmatické skupenství končí a začíná éra obyčejného plynu atomů, tak jak je známe. Ovšem tato změna je docela významná pro vesmír. Pokud byl vesmír horký, tak v tom horkém médiu, kterému říkáme plazmatické skupenství, jsou volné elektrony. Elektrony se neudrží v atomárních obalech a pokud se tam na chviličku zastaví, tak je okamžitě vymrštěn nějakou jinou částicí nebo nějakou interakcí, čili v plazmatu jsou elektrony volné. A to je docela klíčová záležitost k tomu, jak se plazma chová. Pokud plazmatem prochází elektromagnetické vlnění, ať je to vlnění světelné, nebo třeba tvrdší vlnové délky, nebo i měkčí vlnové délky, tak jakékoliv elektromagnetické vlnění má elektrickou kmitající složku a ta elektrická kmitající složka rozkmitává ty volné elektrony. Volné elektrony přebírají energii té elektromagnetické vlny a ta elektromagnetická vlna se nemůže normálním způsobem šířit její energie zaniká, rozkmitává elektrony, které jsou v plazmatu hojně zastoupeny a tyto kmitající elektrony zase vyzařují znova další elektromagnetické vlny do jiných směrů, jiných frekvencí a tak toto pokračuje dál a dál. Je to stejná situace jako ve slunečním kotouči, tam je také plazma a Slunce je neprůhledné, to je jednoduchý experiment. Ve dne, když se podíváte na slunce, tak nevidíte skrz na druhou stranu. To je proto, že je to plazmatická koule s volnými elektrony. Jakmile se ale elektrony stanou součástí atomárních obalů, tak nastává docela dramatická změna. Elektrony v těch atomárních obalech mají fixní energie a velmi obtížné je je rozkmitat. A ta elektromagnetická vlna s nimi interaguje velmi sporadicky, víceméně vůbec ne. Když má vhodnou frekvenci, tak je schopná ten elektron vykopnout na vyšší energetickou hladinu, ale není schopná ho rozkmitat tak, aby přebral její energii. Čili plynné prostředí je pro elektromagnetické záření průhledné, což krásně tady vidíme v planetáriu, kde ze zadní části planetária svítí datový projektor a to světlo tím plynem bez problému projde až na projekční stěnu. Ten plyn je průhledný. Kdyby tady bylo plazma, tak to světlo rozkmitá volné elektrony, to prostředí bude neprůhledné. Vy uvidíte opalizující záři všude kolem vás, ale neuvidíte žádný obraz na stěně, protože ty fotony, které tam doletí, už nejsou ty původní fotony, ale fotony vyzářené elektrony. No a právě na konci velkého třesku, což je tady, tato část obrázku, došlo k tomu, že plazma končí, končí éra volných elektronů. Elektrony se stanou součástí atomárních obalů a elektromagnetické záření přestane interagovat s plazmatem. V té první části, kde vidíme jakousi světlou opalizující zář, to je plazmatické skupenství a záření je provázané s látkou. To záření interaguje s volnými elektrony a volné elektrony opět generují záření. Jakmile vznikne neutrální plyn, nastane dramatická změna záření volně tím plynem prochází a neinteraguje s ním. Je to přesně jako v této místnosti, taková trochu schizofrenní situace, že tady je současně tma a současně světlo. Kdyby se úplně zhasly ty halogeny, tak vy v podstatě máte pocit, že spíte, nebo že ne, spíte, pardon, ne, spíte, že sedíte, jsem chtěl říct si, sedíte ve tmě, ale vidíte světlo na té projekční ploše. Čili je tady současně elektromagnetické záření, které neinteraguje s tím plynem, a současně je tady tma. No a přesně to nastalo ve vesmíru zhruba ve 400 tisících letech, kdy tedy končí ta plazmatická éra, začíná temný věk, kdy ve vesmíru je neutrální plyn, ale současně elektromagnetické záření, které s ním neinteraguje, takže to všechno vypadá velice temně. A ten temný věk končí v období 550 milionů roků, kdy se zrodí první obří hvězdy a ve vesmíru se znova rozsvítí. Hvězdy svým intenzivním ultrafialovým svitem opět ionizují okolní prostředí a vznikne tady zase slabě ionizované plazma. Takže jediné období, kdy ve vesmíru plazma není, je mezi 400 tisíci lety a 550 miliony lety, kdy vzniknou první hvězdy. Takže dneska velkým třeskem nenazýváme tak jako naši předchůdci ten úplný počátek, ale celé to počáteční období, plazmatické období, těch prvních 400 tisíc roků. No a v tomto smyslu je odpověď kladná. Ano, velký třesk existoval, pokud tím nazýváme plazmatickou fázi existence našeho vesmíru. Pokavať bychom ale za ten velký třesk považovali jakýsi fiktivní čas nula, ve kterém se zrodil vesmír, tak o tom zaprvé nic nevíme. Máme jenom hypotézy, jak ten vesmír mohl vzniknout. Velmi nejasné hypotézy. Jedna z nich hovoří o inflační fázi, jiná, té se říká ekprotický model, o setkání se jakýchsi dvou pravesmírů. To jsou všechno velice, velice odvážné hypotézy, o tom počátku my nevíme vůbec nic a nevíme ani, jestli nějaký takovýto počátek existoval. Jestli předtím nebyl jiný vesmír, který se změnil nějakým mechanismem v ten náš současný vesmír. Takže odpověď na to, zda existoval počátek vesmíru, tu neznáme. A za velký třesk nepovažujeme tedy žádný takovýto počátek, ale celé to první období těch 400 000 roků, kdy vesmír byl v plazmatickém skupenství. To záření, které se oddělilo na konci velkého třesku od zárodečného plazmatu, bylo skutečně světelné záření. A toto světelné záření se 14 miliard roků šíří naším vesmírem a postupně se jeho vlnová délka prodlužuje a prodlužuje až na dnešních zhruba 1 milimetr. Takže to je v mikrovlné oblasti, a dneska toto záření, to poselství z konce Velkého třesku, chytáme pomocí sond, jako byla poslední sonda Planck, nebo předchozí sondy Wilkinson Microwave, Anisotropy Probe, nebo Kobe. Kobe nebyla sonda, Kobe byla družice na oběžné dráze Země, ale pokud chcete sledovat záření v Milimetrové oblasti, tak oběžná dráha Země je to nejméně vhodné místo, protože samozřejmě atmosféra Země, září v milimetrech, září samotná Země koule, čili to místo pro pozorování záření z konce velkého třesku, kterému dnes říkáme reliktní záření, je lepší volit někde daleko, daleko za Zemí. Píše se rok 1948 a George Gamov, už jsme se o něm bavili, vyškl tedy odvážnou hypotézu, že počátek vesmíru byl horký a hustý, plazmatický a se svými kolegy Alférem a Hermanem počítá, jaké byly podmínky v tom raném vesmíru. První, co počítají, je, jak vznikali, vznikala lehká atomová jádra. Později počítají, jak vznikaly atomární obaly a dospěli k fantastickému závěru, že ty atomární obaly vznikly zhruba 700 000 roků po vzniku světa. Uvědomte si, jak v astronomii máme nepřesná data a trefit se takle obrovsky, dneska je to 400 000 roků, oni se trefili řádově a velice přesně 400 tisíc nebo 700 tisíc, to pro astronomii není takový rozdíl. V astronomii mnohdy veličiny létají o mnoho řádů, či ta jejich představa byla skutečně velice blízká současnosti. A George Gamov také vyslovil hypotézu, že teda to záření, které se oddělilo na konci velkého třesku od látky, že by tady všude mělo být. Zhruba dneska víme, že je to asi 300 fotonů v centimetru krychlovém, čili to záření je tady velice intenzivně zastoupené. Jenomže už jsem říkal, že to byla doba, kdy si lidé představovali, že věnovat se kosmologii je něco nepatřičného, že zkoumat vesmír jako celek, že je nesmysl, že to nepřísluší člověku a výsledkem bylo, že George Gamov, který tedy předpověděl, že bude existovat reliktní záření z konce Velkého třesku a obíhal různá pracoviště, zda by se nějakými radarovými zařízeními nepodívali na oblohu, tak neuspěl. Všichni ho považovali za blázna, a jestli se teda zabývá kosmologií, tak je to jeho věc. A jestli ještě obtěžuje tím, aby hledali nějaký záření z konce velkého třesku, no tak to už je úplně absurdní, že jo. Takže nikdo nic takového neudělal. A na objev reliktního záření jsme si od toho roku 1948 museli počkat ještě do roku 1965. Tady se traduje historka, která je nepochybně pravdivá, protože takový článek opravdu vyšel, Oni v tom roce 1948 vydali dva články, a ten první z nich nemá autory Alféra, Gamova a Hermana, jak by se slušelo a patřilo, protože ti to počítali. Ale Gamov měl takový zvrácený smysl pro humor a napadlo ho, že když má v týmu Alféra, což připomíná řecké písmeno Alfa, on sám se jmenuje Gamov, což připomíná řecké písmeno Gama že by bylo moc pěkný, kdyby takový zásadní článek o původu světa měl autory, který by, kteří by měli písmena alfa, beta, gamma. Připomínalo by to počátek řecké abecedy. No a Herman se do toho samozřejmě nehodil. Takže ukecal BT, to je Hans B.T., který dělal úplně jiné věci. On dělal termojadernou fúzi vnitru hvězd a s tímto vtípkem souhlasil takže vyšel článek ten první autorů Alfer B. Gamov a proto se tomu dneska říká Alfa Beta Gamma model podle tohoto vtípku, takže když uslyšíte někde Alfa Beta Gamma model, tak to je Alfer BT a Gamov a B. s tím nic společného vůbec neměl. No a vypráví se ještě druhá historka, která si myslím, že pravdivá není, že už je to jenom taková ta legenda. Že se údajně novináři Gamova ptali, jestli tomu Hermanovi neublížil a jestli to nebylo jako od něj nečestné a nesportovní a on prý briskně odpověděl, že v žádném případě, že Hermanovi několikrát nabízel, aby se přejmenoval na Deltera a že to, že to zavile odmítal. Co je určitě pravdou, že na tom druhém článku už Herman podepsaný byl, takže vlastně o žádnou slávu moc nepřišel, protože teda přišel o jedno autorství. Na tom druhém článku z roku 1948 už podepsaný je. Na objev reliktního záření jsme si museli počkat do roku 1965. A tady bych trošičku navodil, co to bylo za období, co to bylo za situaci. Byly to počátky kosmonautiky, v roce 1957 Rusové vypustili první Sputnik, aby dali světu najevo, že ovládají vesmír a jsou schopni družící obletět Zemi. A hned v této době, v belových telefonních laboratořích, kde jsou lidé velmi progresivní, a spíše to připomíná než telefonní laboratoře Vědecký ústav, ze kterého je mnoho nositelů nobelových cen, tak tam už v té době přemýšleli o tom, že jednou bude doba, kdy budeme telefonovat přes družice, což dneska všichni běžně využíváme. Když vezmete mobil a telefonujete do Spojených států, tak to jde přes družici. No a oni začali hned na počátku kosmonautiky vyvíjet první telekomunikační družici. No, z dnešního pohledu to nebyla moc telekomunikační družice. Ty dnešní družice tohoto druhu umí všechno možné. Oni to byly dvě polokoule u sebe velikosti takové větší hlavy a v nich byl zmuchlaný balón. No a oni ty dvě polokoule dopravili na oběžnou dráhu, tam je explozivními e, takovým prostředky, nádržkami, oddělili od sebe. Ten balón, který tam byl zmuchlaný, se nafoukl na průměr 30 metrů a měl odraznou plochu z hliníku. No a to je všechno, to je ta první telekomunikační družice, nic jiného tam nebylo, žádný přístroj, nic, jenom prostě balón, 30-metrová koule pokovená hliníkem. A z bylových telefonních laboratoří touto anténou vyslali impuls na vlně 7,3 cm. Ten impuls opravdu doletěl na oběžnou dráhu k tomu balónu, tam se odrazil a ta anténa ho opět přijala. Čili oni prokázali, že je možné, Vlastně komunikovat přes oběžnou dráhu, že je možné dopravit elektromagnetický signál na oběžnou dráhu, tam ho zpracovat a poslat zase zpátky. Tu první družici, nevím, jestli říkat tomu družice, prostě ten zmuchlaný balón v těch polokoulích, dopravili na oběžnou dráhu v roce 1961, pouhé čtyři roky po vzniku kosmonautiky, což považuji za mimořádně úžasné, a to, že teda byli schopni rozvinout balon na oběžné dráze jako na takovéto experimenty fantastické. V roce 1963 experimenty s touto družicí, která se nazývala ECHO, protože vlastně jde o ozvěnu odraz, tak ukončili a přemýšleli, co udělají s tou anténou. Návrhů bylo několik. Jeden z těch návrhů byl, že se to sešrotuje, to by bylo nejlevnější samozřejmě. Jiný byl, že půjde někam do muzea, Další byl, že bude vystavená před vchodem do bylových telefonních laboratoří, jakože touto anténu byla uskutečena první komunikace na oběžnou dráhu. No a nakonec zvítězil nápad, který stál za to, že tu anténu zrekonstruují a udělají s ní mapu oblohy na té vlně 7,3 cm, že by to mohlo být zajímavé, jak vypadá obloha na 7 cm. Nikdo nevěděl, jak bude vypadat samozřejmě. No a tento úkol získali... Arno Penzias a Robert Wilson a ti anténu zrekonstruovali a když poprvé začali testovat anténu, tak výsledek byl katastrofální. Ukázalo se, že ta anténa má obrovský šum. A oni nevěděli, zda ten šum přichází z blízkých měst, to postupně vyloučili, nebo od někud z vesmíru. Pak se zdálo, že je všesměrový, že přichází z vesmíru tak vylučovali naše slunce, střed galaxie, nakonec zjistili, že šum je přes, všes, všesměrový, no a pak se najednou ukázalo, že v té anténě sídlí párek holubů. No a holuby jsou teplokrevní zvířata a ty samozřejmě září někde v té milimetrové oblasti, takže si říkali, no konečně jsme na to přišli, ten šum dělají ty holuby, Na no holuby dali do klece, Poslali je do New Jersey, na ředitelství belových telefonních laboratoří. A tam teda, když přišla zásilka holubů, tak klec otevřeli, holuby vypustili a holuby se vrátili kamténě, jak to dobrý holuby dělají. Zahnízdili znova. No takhle se holuby prolétly dvakrát a pak holuby zastřelili. A to byl krásný experiment, protože mrtvý holub už nezáří ale anténa zářila pořád dál, takže ten šum tam byl stále no a tím se tedy definitivně ukázalo, že šum pochází někde z vesmíru. Ovšem nebylo jisté, zda ten šum opravdu je ten z konce Velkého třesku. Navíc ten slavný alfabeta gamma článek byl v roce 1965 už dávno zapomenutý, to se slavným článkům stává. Takže na celou věc museli znova přijít američtí teoretici Peebles a Dicky, kteří znova spočítali to, to samé, co George Gamow v roce 1948, že když končilo plazmatické skupenství ve smíru, musel se oddělit signál, což souvisí se vznikem neutrálního plynu, a že by ten šum, který Penzias a Wilson pozorují, mohl být tento signál. Za tím účelem bylo nutné skonstruovat a vypravit specializovanou družici, která by ověřila, zda to tak je nebo není. Ta družice se nazývala Kobe, je to Cosmic Background Explorer, zkrátka startovala v roce 1989. A je to fascinující kosmický program, asi nejrychleji uskutečněný kosmický program v historii lidstva, protože celá ta družice to je vlastně nádoba s kapalným hélium, do kterého jsou ponořeny radiometry. A nikdo v té době nevěděl, jak dlouho to kapalné helium vydrží tu družici chladit. Zlí jazykové říkali, že to bude velice krátce. Takže ten vědecký program byl našlapán do prvních minut po startu a ona uskutečnila veškeré své vlastně úkoly za pouhých 8 minut. Za 8 minut proměřila tato družice křivku intenzity reliktního záření v závislosti na frekvenci, ukázala, že to záření je opravdu reliktní záření, změřila jeho teplotu na 2,73 Kelvinu a další parametry. Ovšem neodmlčela se, tak jak se předpovídalo, ale vydržela měřit dlouhé čtyři roky a ten nejzásadnější objev udělala po třech letech v roce 1992, kdy zjistila, že to reliktní záření není ve všech směrech jednolité. V některých směrech je teplejší, v některých je chladnější. Tady to červené, co vidíte, to je záření plynu a prachu z roviny mléčné dráhy. Toto je reliktní záření. A když se tam objevily takovéto fleky vlastně v tom záření, tak to znamená, že je možné udělat to, čemu říkáme frekvenční analýza. Zjistit vlastně, něco o tom vesmíru z rozměru těch flíčků. Bohužel teda Kobe na to nebyla připravená. Její rozlišení bylo sedm úhlových stupňů. Dneska víme, že ty flíčky mají průměrnou velikost jeden úhlový stupeň, takže ten obraz se splývá. Nicméně tenhle ten, tato ta fotografie obletěla v roce 1992 svět a je to vlastně pohled na konec Velkého třesku. Autoři experimentu dostali Nobelovu cenu za to a od toho roku 1992 počet odpůrců velkého třesku klesl na úplné minimum, protože na této fotografii se vlastně díváme na konec velkého třesku a vidíme, jak to tedy skončilo. Bylo třeba udělat přesnější měření, přesnější fotografii. Toho se ujala americká sonda už Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, která měla podstatně lepší rozlišení už dostatečné na to, aby se udělala ta frekvenční analýza. Vy budete určitě znát frekvenční analýzu ze zvuku, kdy máte nějaký zdroj zvuku, rozloží se do jednotlivých frekvencí a podle toho, jak jsou frekvence zastoupeny, se usuzuje na to, odkud ten zvuk přišel. Jestli mluvím já, nebo někdo jiný, to se pozná v tom frekvenčním spektru samozřejmě. Každý tam má jinak zastoupený frekvence podle toho, jaké má hlasivky. No a nebo když budete mít gong, do kterého udeříte paličkou, tak jiný frekvenční spektrum bude mít gong ze železa, jiný ze zlata, jiný bude mít gong oválný, jiné gong kulatý. Či toto všechno se dá poznat analýzou zastoupení jednotlivých frekvencí. No a tady děláme u reliktního záření vlastně analýzu zastoupení velikosti těch jednotlivých flíčků. A tato sonda už nebyla na oběžné dráze, byla vzdálena 1,5 milionu kilometrů za zemí směrem od slunce, tak ona udělala mapu relikního záření, ze které historicky poprvé šlo udělat tuto analýzu. A byla dokončena 11. února 2003, proto je tady druhé datum. První je start té sondy, druhé datum je vlastně zveřejnění výsledků na no toho 11. února, to byl velice slavný den pro kosmologii, protože kdybyste se zeptali nějakého fyzika nebo astronoma, jak je starý vesmír 10. února, tak pokrčil rameny a říkal, no tak něco mezi 8 a 25 miliardami roků, prostě nevíme. No a kdybyste se ho zeptali 11. února po tiskové konferenci k sondě WMAP, tak by vám každý astronom hrdě řekl, vesmír je starý 13,7 plus minus žádná celá 3 miliardy roků. Čiže tento údaj pochází z analýzy právě reliktního záření a spousta dalších a dalších údajů. Dozvěděli jsme se, kdy vznikly první hvězdy z analýzy tohoto záření, jaké je složení vesmíru. Samozřejmě jsme se nedozvěděli, jak ten vesmír vznikl. To už jsem avizoval, že to je jedna velká neznámá. A kdo říká, že to ví, tak... Ten programově lže. No a nejlepší sonda na kosmické záření byla Evropská sonda Planck, která startovala 14. května 2009 z Evropského kosmodromu v Jižní Americe. Teď vám to možná zní jako protimluv: Evropský kosmodrom v Jižní Americe, ale v Jižní Americe je území, které patří Francii, je to francouzská Guayana a tam má Evropská kosmická agentura kosmodrom v kouru a o tam se odpaluje řada raket, které míří do hlubokého vesmíru nebo zkoumat hluboký vesmír. Těch kosmodromů je více, další kosmodromy ve švédské Kiruně, kde se ale dělají menší experimenty, posílají balóny k výzkumu atmosféry a dále se využívají ty ruské kosmodromy, které jsou na evropském území. Na Planck bezkonkurenčně nejvyšší rozlišení devět frekvenčních pásem, a bylo možné konečně odečíst bez zbytku záření plynu a prachu z mléčné dráhy a udělat frekvenční analýzu, která má fascinující přesnost. Ta sonda Planck je asi to nejlepší, co Evropská kosmická agentura kdy poslala do vesmíru. Je to sonda, která má zrcadlo o průměru 1,5 metru. Tato část sondy Planky je namířena ke Slunci, takže to je horká část, tato část je chladná část. Tady vidíte pasivní chladiče, takové tři plechy, které vlastně vyzařují to teplo přijímané od Slunce do prostoru, rozptylují ho. Pak je tady celá řada aktivních chladičů v okolí ohniska. Je to čtyřstupňové chlazení, kde je to poslední, ten poslední stupeň je kapalné helium, které je protlačováno kapilárami a když expanduje na konci té kapiláry, tak to ochlazuje. Podařilo se ochladit to ohnisko, tu vysokofrekvenční část na desetinu Kelvinu. Je to nejchladnější vlastně přístroj ve vesmíru desetinu stupně nad absolutní nulou. Tady se díváme na zvětšeninu toho ohniska. Ohnisko má vysokofrekvenční část a nízkofrekvenční část. Tyhle ty trubičky, to jsou vlastně radiometry, které přijímají elektromagnetické záření zhruba od 2, 3, desetin mm do asi 10 mm. Ty 10 mm to jsou ty velké antény a ty zlomky milimetrů to jsou ty malé antény, ty vysokofrekvenční. Celé to, celý ten přístroj je neuvěřitelné, že fungoval hned na poprvé, už při testech, přestože ho vyrábělo několik společností, všechno si to sedlo a Sonda Plank skutečně fungovala par excellence. Bylo plánováno to, že udělá dvě přehlídky oblohy v mikrovlné oblasti a ty, že se budou analyzovat ta sonda dokázala udělat 4,5 přehlídky a fungovala by dál, kdyby nedošlo kapalné helium, protože kapalné helium musí chladit, chladit to ohnisko. Tady se díváme, jak sonda Planck funguje, rotuje kolem své osy a tím pádem to zrcadlo míří na různá místa oblohy a skenuje oblohu v pásech, které jsou široké zhruba 15 stupňů ale to je jenom jeden z pohybů, které ta sonda vykonává. Ten rotační pohyb potom se pohybuje kolem takzvaného Lagrangeova bodu, ve kterém je usazená, no a pak se i s tím Lagrangeovým bodem pohybuje kolem slunce. Čili ten výsledný pohyb té sondy je podstatně složitější než je na této animaci, ale v princip je tady vidět dobře, jak ta sonda rotuje kolem osy a zrcadlo je šikmo uložené, uložené tak skenuje oblohu v 15-stupňových pásech. A to jedno oskenování trvá zhruba půl roku. Takže abyste jako i časovou škálu za půl roku oskenuje oblohu jako celek. Samozřejmě naskenuje všechno, co v těch mikrovlnách je. Včetně záření kvazarů, galaxií, prachu, plynu, elektronů, které se sráží. že vznikne komplexní mapa toho, jak vypadá obloha od dvou 2 mm do zhruba 10 mm po roce fungování sonda Planck zveřejní, nebo autoři, kteří, nebo ten tým, který se zabývá sondou Planck, zveřejnil tento snímek. Je to fascinující snímek, jak vypadá obloha, kdybyste se na ní dívali očima, které by byly citlivé od dvou desetin mm do 10 milimetrů. Tak primárně asi nejvíc tady zaujme plyn a prach v mléčné dráze, ten svítí v té milimetrové oblasti také. Pak asi nás zaujmou tyto dvě skvrnky, to je malé a velké Magellanovo mračno, dále velká mlhovina v Orionu, molekulární mračno v Hadonoši a molekulární mračno v Perzeu. Pokud někdo trošičku se zabýváte astronomií, tak určitě víte, že v optické oblasti je velice krásná velká galaxie v Andromedě a velice výrazná. V té mikrovlné oblasti moc výrazná není, to je tato ta čárečka to je velká galaxie v Andromedě. Pak tady za zmínku stojí ještě nějaké kvazary, které jsou v této oblasti. Kvazistelární objekty, to jsou vlastně jádra vzdálených galaxií, svítící a akreční disky kolem černých děr. No a s touto mapou se pak dělá řada kouzel, kdy vlastně se využívá toho, že sonda Planck funguje v devíti frekvenčních pásmech. A my známe frekvenční závislost svitu prachu v mléčné dráze. Známe frekvenční závislost toho, jak září elektrony při srážkách s jinými elektrony. A toto všechno se dá odečíst. No a zbyde mapa konce Velkého třesku, mapa reliktního záření. Tato byla zveřejněna v roce 2013, je zatím nejpodrobnější. A ještě se dočkáme jedné podrobnější, protože už jsem říkal, že Sonda Planck. Místo plánovaných dvou přehlídek udělala čtyři a půl, a všechny ten software byl dělen na ty dvě přehlídky, takže to se ještě zpracovává a ještě vznikne mapa podrobnější. A z této mapy pak byla udělána podrobná frekvenční analýza, nejenom z dat sondy Plank, ale i z dat dalších sond a dalších přístrojů. A výsledkem je tato zvláštní křivka, kde na svislé ose je četnost, zastoupení a na vodorovné ose je velikost těch flíčků. A vidíte, že nejčastěji jsou zastoupeny jednostupňové nehomogenity v tom reliktním záření, další jsou žádná celá tři stupně a tak dále. To, že to relikní záření není jednolité, že na konci velkého třesku jsou tady v něm nějaké flíčky, to znamená, že už tam byly zárodky budoucích struktur už ten vesmír takto horký, hustý, počáteční vesmír, plazmatický, měl v sobě zárodky, které se později vyvinuly v galaxie, kupy galaxií a v to všechno, co dneska pozorujeme. Čili tady potom z pozice těchto píků, z těch maxim, když se přesně proměří, tak se určí kosmologické parametry a dá se určit, jaký ten vesmír je. Je to obrovský zdroj, zdroj vlastně dat o raném vesmíru. Nejsme na to jenom se sondou Planck, existují další přístroje, toto je třeba South Pole Telescope, desetimetrový radioteleskop na jižním pólu, nebo Atacama Cosmology Telescope, šestimetrový radioteleskop v Atakamské poušti. Nicméně tyto přístroje jsou sice vysoce přesné, ale vidí jenom malou část oblohy. Nikdy nemůžou udělat to, co Planck, že oskenoval celou oblohu kolem dokola. No a výsledek snažení do dnešních dní z Plancku a dalších přístrojů je to, že ve je starý 13,8 miliardy roků, velký třesk trval 380 tisíc let, první hvězdy vznikly 550 milionů roků po vzniku světa. Hubbleova konstanta je konstanta, která nám určuje, jak rychle vesmír expanduje. A z té frekvenční analýzy jsme se dozvěděli, že ve vesmíru je 5 atomární látky, 27 temné hmoty a 68 temné energie. Takovéto poměry jsou dnes, samozřejmě na počátku ve smíru byly úplně jiné a procentuální zastoupení třeba temné energie bylo naprosto zanedbatelné. To se mění s časem, protože každá ta složka jinak řídne s tou expanzí. Pojďme na další docela zajímavý zdroj informací o Velkém třesku. Když jsem hovořil o reliktním záření, Nepochybně je to nejvýznamnější zdroj informací o tom, jaký byl kdysi svět a jak vznikl vesmír. Ale pozor, už jsme si řekli, že velký třesk je neprůhledný pro elektromagnetické záření. A jestliže já budu pozorovat objekty v elektromagnetickém záření, tak vždycky ten signál ke mně přichází se spožděním. Když se podívám na slunce, neuvidím ho, jak vypadá teď. Uvidím ho, jak vypadalo před 8 minutami. Když se podívám na velkou galaxii v Andromedě, uvidím ji, jak vypadala před dvěma a půl miliony let. Když se podívám na nějaké velmi zdálené galaxie, uvidím ji, jak vypadaly třeba před deseti miliardami roků. No a to je už hodně zvláštní, takové na psychiku, že jo? protože člověk se dívá na nějaký objekt v dalekohledu na fotografii, vidí tam něco, ale musí si uvědomit, že to už tam dávno není, že uplynulo 10 miliard roků třeba, že ten objekt se vyvinul v něco úplně jiného. Takže na jednu stranu je to velice frustrující, že se díváme na něco, co už třeba dávno neexistuje. Na druhou stranu je to fascinující, protože my můžeme ověřovat své představy o tom, jaký byl svět dříve. Můžeme se dívat do minulosti tím, že máme toto spoždění. No a kam se nejdále můžeme podívat? V elektromagnetickém signálu je to nakonec velkého třesku, protože dál je to neprůhledné pro elektromagnetický signál. Takže představa, že bych používal silnější a silnější dalekohledy, abych objevil, jak vznikl vesmír, je naprosto naivní, protože i nejsilnější dalekohled používá elektromagnetické záření a nedohledne dále než do toho období 400 000 roků, kdy končí velký třesk. Dále je to neprůhledné. Jestli se chceme něco dozvědět o tom velkém třesku, jak to vypadalo uvnitř v průběhu velkého třesku, musíme použít něco jiného než elektromagnetické záření. No a v podstatě dnes máme dvě možnosti: neutrina a gravitační vlny. To jsou velmi důležité kanály našich informací, kterými bychom se mohli možná dozvědět, jak ten vesmír vznikl. Výborná káva, kdo to připravoval? Není, není. Tak ho pak pochvalte. Tak, neutrina. Neutrina to jsou částice, o kterých jste bezpečně slyšeli. Jsou to takový vetřelci, který prolezou všude a vším, i námi, celou země koulí. Jsou to částice, které moc neinteragují, ale jsou to částice standardního modelu, na který se díváme kde víceméně to je tabulka všech elementárních částic, které dnes známe. Jsou to elektrony a jejich příbuzní. Elektron, těžký elektron, supertěžký elektron. S každým elektronem, když vznikne, tak se objeví také neutrino, to jsou věrní souputníci. Neutrina existují tři, jak dneska víme. Pak je tady skupina kvarků, Což jsou částice, ze kterých jsou složeny neutrony a protony. A tyto kvarky, k tomu se ještě vrátíme, dohromady s leptony, to jsou částice látky. Dříve se domy stavěly z cihel, dneska se neodvážím už říct, co to vlastně je, jestli je to nějaká umělá hmota nebo z čeho se to dělá. Ale dříve se domy stavěly z cihel a ty cihly se spojovaly maltou, že jo? když tak to znají ti mladší, aspoň z filmů. A takhle vesmír taky funguje. Ty cihly, ze kterých je postavený vesmír, to je tahle ta levá část té tabulky. Kvarky a leptony. A ta malta, která to drží pohromadě, to jsou nosiče sil. To jsou tyto částice foton, gluony a částice Z a dvojité V. Ty dvojité V jsou dvě dokonce kladná a záporná, ty gluony těch je 8. Z -ko a gamma je po jedné. No a pak je tady ještě Higgsův bozon, ke kterému se vrátíme. To je částice, která je zodpovědná za vlastně rozštěpení elektroslabé interakce na interakci elektromagnetickou a slabou v historii ve smíru. K tomu se ale ještě, ještě, vrátím. Co se týče neutrin, jsou to částice, které vznikají všude možně. Vznikají vnitru slunce při termojaderné syntéze a těch tady máme nejvíce. Dokonce tolik, že kdybyste si nakreslili na ruku čtvereček o hraně 1 cm, Čili obkreslili kostičku na člověče, nezlob se, tak by tím čtverečkem za každou sekundu prošlo 60 miliard neutrin ze Slunce. Takovéto obrovské množství slunečních neutrin tady je. A všechna naším tělem projdou a putují dál, projdou naší zemí. A kdyby jsme si tady povídali v noci, tak tady ta neutrina stejně budou, protože zase proletí tou zemí skrz od Slunce sem k nám. To je jeden z zdroj neutrin a že ta neutrina takhle málo interagují s látkou, to je dáno tím, že látka samotná je velmi neefektivně uspořádaná. Já tady stojím na té podlaze a kdybych zvětšil atomy v té podlaze tak, že by jádro atomární bylo veliké, asi jako pomeranč, tak první elektron by byl pět kilometrů daleko. Mezi tím je pusto prázdno. Takže logický je, že já bych se mi tady propadnou do pekel, protože pode mnou nic není, je to tady prázdný. Ale já mám v sobě elektrony a ty mé elektrony interagují s elektrony té podlahy. Kvůli tomu tady stojím. Kdybych neměl v sobě elektrony, tak už tady dávno nejsem. A neutrina žádné elektrony nemají. Neutrina nemají ani žádný elektrický náboj. Neutrina neinteragují s atomárním obalem. To je pro ně průhledné. No a ten atomární obal to je podstatná část látky. že? Říkali jsme si, kdybych zvětšil jádro na 5-6 cm, no tak ten první elektron bude 5 km daleko. Čili podstatnou část atomu tvoří atomární obal. Neutrino pro ně je to průhledné. A je to ještě horší. Neutrino neinteraguje ani silnou interakcí, takže neinteraguje vlastně ani s atomárním jádrem, to je také pro ně průhledné. Neutrino interaguje pouze slabou interakcí a slabá interakce má dosah 10 na minus 17 metru. Takže neutrino se musí přiblížit k nějaké částici na vzdálenost 10 na minus 17 metru, aby bylo zachyceno a zainteragovalo. A to je velmi, velmi výjimečné. Ku příkladu, takový průměrný člověk, který má nějakých 70-80 kg a žije svůj průměrný život nějakých 70-80 roků, tak ten účinný průřez interakce neutrin s lidským tělem je takový, že si z těch trilionů a trilionů neutrin, které jim proletí za život, zachytí v průměru jednu jediné neutrino. Pokud takový člověk jako já má 120 kg, tak si zachytí dvě neutrina v průměru a taková ta vyžlata tady, který někde tam nevidím, no, tak ty mají smulty ty žádný neutrino nechytí za celý svůj život, ať by se snažili, jak snažili. Čili interakce neutrin s látkou, je velmi, velmi, velmi slabá. Přestože jich je tady obrovské množství. Jmenoval jsem sluneční neutrina. Pak k nám přichází kosmické záření, což jsou urychlené částice ve vesmíru, třeba magnetickými poli, ale i jinak. A toto kosmické záření atakuje horní vrstvy atmosféry a tam opět vznikají neutrina při té interakci. Říkáme jim atmosférická neutrina. Další neutrina vznikají pod našima nohama vnitru země. Určitě jste se ve škole učili, že nitro země je horké a že je zahříváno e, vlastně radioaktivním rozpadem. A při radioaktivním rozpadu vznikají geoneutrina. Takže další neutrina jsou spod našich nohou. Další neutrina vznikají v našich jaderných reaktorech a v dalších a dalších zařízení, ve hvězdách, při explozích supernov, že máme obrovské množství zdrojů neutrin. A Pojďme teď se podívat, jak to souvisí s velkým třeskem, o kterém hovoříme. Podle našich představ, když byl vesmír starý zhruba jednu sekundu, tak se stalo něco ošklivého ve vesmíru. A to vlastně se týká našich neutrin. Pro neutrina totiž ta látka nebyla takhle průhledná vždycky. Po tu první sekundu života světa, byla látka pro neutrina neprůhledná. Neutrina s ní velmi intenzivně interagovala. Při těchto energetických podmínkách za vysokých energií se interakce chovají jinak než na nízkých energií. No a když vesmír ochladl na nějakých 10 na desátou kelvinu, 10 miliard kelvinů, tak to už bylo taková zima, že ta neutrina se oddělila od té látky a nastal ten stav, co známe dnes, že volně procházejí látkou. Jestli vám to trošičku připomíná to, co jsem vyprávěl na počátku o reliktním záření, že záření bylo součástí plazmatu a ve 400 tisících letech se oddělilo a začalo žít samostatným životem, tak to je opravdu to samé. Neutrinum se to stalo dříve v jedné sekundě. V jedné sekundě se neutrina oddělila od látky a dneska tady volně putují. No a těmto neutrinům, která v jedné sekundě se oddělila od látky, říkáme reliktní neutrina. A jednou, až je chytíme, tak budeme vidět vesmír sekundu starý. Takže se podíváme do té kuchyně velkého třesku a ty naděje jsou veliké, že jednou chytíme a snad se to opravdu podaří. Co se stalo, když se neutrina oddělila od látky? No, to byl obrovský průšvih, protože do té doby neutrina udržovala, jak interagovala s látkou, křehkou rovnováhu mezi protony a neutrony protony a neutrony to jsou částice atomového jádra. Jenomže když se neutrina oddělila od látky, tak křehká rovnováha byla narušená, protony zůstaly stabilní a neutrony se staly nestabilní. A takový volný neutron má poločas rozpadu něco málo přes 10 minut. Takže dneska tady žádný neutron z toho počátečního období není. Všechny ty neutrony zhynuly bídnou smrtí prostě se rozpadly na protony. No a když se teda neutrina odděla od látky, tak byl nastartován tento fascinující proces. Počet protonů roste, počet neutronů klesá. Proč? No protože každý ten neutron, když se stal nestabilním, tak dva kvarky, které ho tvoří, se zachovaly a jeden ten kvark se rozpadl na jiný kvark a tím se z neutronu stal proton. Uvolnila se částice V a ta se potom oddělila na elektron a elektronové antineutrino. Či to jsou procesy, které probíhaly v té jedné sekundě, no a pro nás to znamená, že neutronů válem ubývalo. A to je moc moc špatně, že jo? protože my jsme všichni postavení z protonů a neutronů máme je v atomových jádrech. No a neutrony, které se mohly zachránit, to jsou jedině ty, které si chytly svůj proton. Takže ono v té jedné sekundě začíná boj neutronů o přežití. Když nepotkají proton, tak zahynou. Sami se změní na proton. Pokud si ale chytí nějaký proton, tak v tom vázaném stavu jsou stabilní a mohou přečkat až do dnešní doby. Či do dnešní doby přežili jenom neutrony, které měly to štěstí a potkali někde ve vesmíru nějaký proton. No a teďko si vemte, kde vzít proton a nekrást, že jo? V čase kolem té jedné sekundy tam byly srážky velmi, velmi časté a neutrony se často srazily s protony. Třeba udělali i vázaný stav, ale za chvilku do toho švihla jiná částice, zase to rozbila. Či to ještě není období, kdyby neutron si mohl chytit svůj proton, protože když si ho chytí, tak do toho v zápětí něco bací a zase je rozbije. Ta doba nastala někde od jedné minuty do deseti minut. Velmi krátké období. Zhruba v té jedné minutě už je vesmír tak chladný, že když si neutron potká svůj proton, tak vytvoří trvalý celek, deuteron, jádro deutéria. A už je málo pravděpodobné, že do toho něco bouchne a zase to rozbije. No a v tom čase po deseti minutách tam už jednak ty srážky jsou tak málo časté, že naděje, že by si neutron potkal svůj proton, je téměř nulová. No a jednak ty neutrony se rozpadají, tak už jich je žalostně málo. Postupně teda mizí a mizí a mizí. Čili je to opravdu jenom krátké období, ve kterém vznikají lehká atomová jádra. A tato lehká atomová jádra, co tam mohlo vznikat? No tak vznikaly tam deuterony, vznikaly tam jádro helia, helia 4, helia 3, jádro líty a jádro boru a to je všechno. Cokoliv složitějšího, je nemožné, aby se srazilo 8 protonů, 8 neutronů, udělalo jádro kyslíku, že jo? to je naprosto nepravděpodobné. Čili v této fázi si prostě neutron chytí nějaký proton, ty se potom srazí a vytváří ta lehká atomová jádra. No a z toho období kolem jedné sekundy, kdy byl odstartován vlastně proces nukleogeneze, proces geneze lehkých atomových jader, tím, že neutron se stal nestabilním a přežil jenom neutron, který byl součástí vázaného stavu, tak z tohoto období pocházejí reliktní neutrina. Na svislé ose máme, kolik jich tak asi je, na vodorovné ose jsou energie. Těch reliktních neutrin je hodně, že jo? To vidíte, že celkem to by asi problém nebyl, jak je chytit. Ale co se týče energie, to je problém. Všechna neutrina, která umíme trošičku chytat, to jsou neutrina atmosférická, ze supernov reaktorová, geoneutrina sluneční, ty mají energie. Tady je milion elektronvoltů, to je logaritmická stupnice. Ta reliktní neutrina tisícinu elektronvoltů, ta jsou energeticky úplně jinde. A naše detektory nejsou schopné takovéto neutrino chytit. Takže zatím je to hudba budoucnosti. Ještě bych měl připomenout, když jsem tady říkal, že průměrný člověk si chytí neutrino tak jednou za život, no tak mít takový detektor, no to bychom se načekali, že jo, to bychom ta neutrina nemohli vůbec zkoumat. Či neutrinové detektory musí být obrovské, obrovské nádoby s vodou nebo s něčím, které chytají neutrina tím, že mají veliký objem. Největší neutrinový detektor, který jsme doprosud zprovoznili, je IceCube. Je to v Antarktidě a je to celý kilometr krychlový ledu, který je provrtaný skrz na skrz a tam jsou navěšeny fotonásobiče, které hledají záblesky z interakce neutrin s látkou. A z těch trilionů neutrin, co tím kilometrem krychlovým projde každou sekundu, tak se chytí několik denně. Je to velice, velice slabé, ale to už stačí na nějaké statistiky. Tak teď je otázka, jestli vůbec máme nějakou naději chytit reliktní neutrina a podívat se na vesmír sekundu starý, což by bylo hrozně, hrozně pěkné. Naděje neumírá a jedna z možností je následující. Slide, na který se díváte, tak tou modrou barvou jsou znázorněna ta reliktní neutrina s extrémně nízkou energií. Některá jsou antineutrina, ta tady mají proužek, některá neutrina. Ta chytat neumíme. Jenomže ve vesmíru nejsou jenom reliktní neutrina, ale i neutrina z jiných zdrojů, z kosmického záření, neutrina ze slunce a tak dále. A takové neutrino s vysokou energií je znázorněno červeně. No a občas se může stát, že takovéto neutrino z kosmického záření anihiluje s tím neutrinem reliktním. No a při té anihilaci vznikne částice Z, to je ta jedna z polních částic, které byly na pravé straně té tabulky. A ta částice Z se dále začne rozpadat na spršku fotonů, protonů, antiprotonů a dalších částic kaonů. A tomu se říká Z-burst, taková Z-sprška. A tohle, kdyby jsme chytli, tak vlastně bychom věděli, že ta relikní neutrina aspoň existují. Existuje několik projektů, které se snaží tyhle ty Z-spršky chytat a zatím neúspěšně. Ale to nic neznamená. Vemte si, jak dlouho jsme lovili gravitační vlny celý 100 roku a nakonec se to podařilo. Takže třeba jednou lidé chytí z pršky Z a potvrdí, že existují relikní neutrina z období jedné sekundy existence našeho vesmíru. Existuje ale jiný návrh, jak chytat relikní neutrina a ten souvisí s rozpadem trícia. Trícium je velmi zvláštní vodík. Jako každý slušný vodík má v jádře jeden proton, ale má tam ještě dva neutrony. A to je nestabilní jádro. Poločas rozpaduje 12,6 roku. A až jednou budeme mít fúzní elektrárny, tak vlastně ten nejnebezpečnější odpad bude trícium. A ten poločas rozpadu 12,6 roku je velice krátký oproti poločasu rozpadu e, zbytků paliv standardních štěpných elektráren. No a to trícium, jak je nestabilní, tak se rozpadá na helium-3, to už je stabilní atomové jádro, elektron a elektronové antineutrinu. Dohromady energie toho elektronu a elektronového antineutrina je zhruba konstantní při tom rozpadu trícia. Takže může se stát, že vyletí nějaký elektron louda a pak spoustu té energie bude mít to antineutrino. A nebo naopak, že vyletí velmi rychlý elektron s vysokou energií a pak to antineutrino bude mít energii minimální. No a to je princip té detekce, Steven Weinberg, velice známý fyzik, nositel Nobelovy ceny, předpovídá, že by mělo existovat rozpad trícia ještě jiného typu, než byl ten předchozí. Ten předchozí, já to vrátím zpátky, to trícium samo o sobě, samovolně se rozpadne na helium-3, je to beta rozpad klasický, antineutrino a elektron. No a co kdyby místo antineutrina s nízkou energií? do toho vlítlo neutrino, tak by to mělo udělat to samý. A Weinberg předpověděl v roce 1962, že by měl existovat ještě jeden rozpad trícia, a to díky relikním neutrinům. Přiletí si takhle relikní neutrino, bouchne do trícia a vyprovokuje jeho rozpad a dále je to stejný na elektron a helium-3. Neutrino už nevzniká, to už tam přiletělo. Čili to je základní myšlenka a tu myšlenku se pokoušíme realizovat právě v této době na experimentu Katrin, což je v Karlsruhe. Je to zkrátka to Katrin Karlsruhe Tritium Neutrino Experiment a je to hodně, hodně pěkný experiment, který v původním plánu má změřit hmotu, hmotu neutrina. Jak? No, představte si, že při tom beta rozpadu z toho trícia teda vyletí neutrino nebo antineutrino, to je jedno, a elektron. No a říkali jsme si, že dohromady ta energie je zhruba konstantní, Čili, když budeme chytat ty hodně energetické elektrony, tak se něco dozvíme o těch málo energetických neutrinech. A naopak. A... Hmotnost neutrina není dosud přesně známá. Víme, že je nenulová samozřejmě, ale to neutrino, jeho energie se skládá ze dvou částí. Z hmotového členu, který je dán tu hmotností neutrina, a z pohybového členu, který je dán kinetickou energií. No a jestliže z takového trícia, které se rozpadlo, vyletí nějaký elektron louda, tak bude mít to neutrino velice vysokou tu kinetickou část. A naopak, když vyletí velmi rychlý elektron, tak to neutrino bude mít jenom téměř tu klidovou část. A z toho půjde teda změřit hmotnost neutrina. Čili cíl je chytat ty nejrychlejší elektrony, které vylétají při rozpadu tricia. Celý ten experiment je docela veliký. Je to řada různých sekcí, ta první sekce je zdroj tricia, je to molekulární trícium za atomárního tlaku, jako vodík je v molekulách H2, tak tady jsou molekuly tricia T2 a je tam fouknuto tolik molekul tricia do té první části, která má na délku něco přes 10 metrů, že tam vylétá za každou sekundu 10 miliard elektronů. Samozřejmě i ta neutrina, ale ta nechytíme, že jo, ta odletí pryč, víte, jakou mají, jakou mají malou účinnost interakce s látkou. No a pak tam vzniká to helium-3, že jo. Následuje transportní sekce, ve které se odsaje, odchytá to helium-3, dále pokračují už jenom elektrony, pak je tady pomocný spektrometr, který odseparuje podstatnou část těch méně energetických elektronů, takže z těch deseti miliard těch pokračuje tisíc. No a pak je tady ten hlavní. Hlavní přístroj, který se nazývá Katrin. Je to jenom na průměr, je to 11 metrů, na dílku je to hluboce přes 20 metrů. A je to geniální vlastně kombinace elektrických a magnetických polí. Ta magnetická pole jsou tady znázorněna modře. Elektrická dělaná cívkami je kopírují. Výsledkem je, že to magnetické pole udělá magnetické zrcadlo, které odrazí ty málo energetické elektrony a dál do detektoru, který je na tomto místě, projdou jen ty nejenergetičtější elektrony. Energie hmm, těchto elektronů je opravdu vysoká a nesou sebou informaci o neutrinech s tou nejmenší energií, která tam byla. Za Katrin už pokračuje jeden jediný elektron za sekundu z těch deseti miliard. Či z těch deseti miliard elektronů za sekundu je vyseparován jeden jediný. A teď ten experiment se dělá dlouhé hodiny a hledá se spektrum těchto vysoce energetických elektronů a zjišťuje se z toho, nebo bude se z toho zjišťovat, jak vlastně, jakou hmotnost má neutrino. Ale současně na tom spektru se pozná, jestli ten rozpad tricia probíhal tím prvním způsobem, samovolně, anebo jestli si to tricium zachytilo nějaký reliktní neutrino. Či tady vede cesta ne k výzkumu relitních neutrin, to je vyloučené tímto experimentem, ale k potvrzení, že vůbec existují, a pak postavit nějaký lepší přístroj, který by je sledoval. Či fascinující záležitost, a poprvé se ukázala možnost nějak vůbec ta reliktní neutrina ne chytit, to je nepřímo, že jo, chytit elektrony, které s nimi souvisí. Tak, celé zařízení, celá slavná Katrin byla vyrobena asi 60 km od Sušice jižně od našich hranic a bylo třeba ji dopravit do Karlsruhe, což je 400 km po silnici. Ale ani německé silnice, které jsou velmi dobré a které nám teď spoplatní, nejsou zase tak dobré, aby tam Katrin projela. Takže Katrin naložili na loď a po Dunaji jí vezli do Černého moře, přes Bospor Dardanely, Středozemního moře, Gibraltar, La Manche, do Ústí Rýna a na té lodi jí dovezli do Karlsruhe. 8,5 tisíce kilometrů místo 400, ale dobré dílo se podařilo. No a pak nastal problém, co s tou Katrin v tom Karlsruhe, jaký dopravy přes město, že jo. A výsledek byl, že tedy zvolili ty nejširší silnice, co tam jsou, a museli demontovat dopravní značky, odpadkový koše sundat, občas nějaký strom pokácet, který tam byl v cestě. A celý ten transport vypadal takto, prosím. Myslím, že politická demonstrace by se nemusela za nic stydět a nechtěl bych bydlet v těch domech, kde Katrin procházela. Dneska, dneska eh, s Katrin už funguje. Tohle je z loňského roku, kdy se to testovalo na kosmickém záření. Dneska už běží i ta tríciová část a v podstatě během pár měsíců začnou ostré experimenty, takže můžeme se těšit na mnohé. Možná se zjistí hmotnost neutrina a když bude hodně štěstí, tak se potvrdí třeba, že existují reliktní neutrina, že má smysl je hledat. Pojďme k další části, to je kvarkové-glonové plazma. A to je velice zajímavá záležitost. Kvarky jsou částice, ze kterých jsou složeny neutrony a protony. To víme zhruba od poloviny 60. let. Ty předpovědi, že neutrona a proton jsou složené, jsou z roku 1964. Nicméně, to, že opravdu neutron a proton není elementární částice, se potvrdilo až v roce 1969 ve Stanfordu na linárním urychlovači, kde se urychlily elektrony a ty elektrony se střílely na neutrony a protony a pronikaly hluboko do neutronů a protonů a tam se odrážely na třech místech, na třech rozptylových centrech. Tím se prokázalo, že proton a neutron je složená částice. Na no ve vesmíru. V období kolem jedné mikrosekundy existoval stav látky, kterému říkáme kvarkové gluonové plazma. Je to vlastně směsice kvarků, to jsou ty cihličky, ze kterých je postavený vesmír, a směsice té malty, jo, to, to je, ta, je to bílý, hnusný, tak k tomu se říká gluonové pole. To glu znamená anglicky lepidlo, pojivo, či to je to lepidlo, pojivo, které ty kvarky lepí a pojí dohromady. Celé této fázi látky se říká kvarkové gluonové plazma. Opět to slůvko plazma, protože ty kvarky mají elektrický náboj. A tohle kvarkové gluonové plazma mělo skončit podle našich představ někdy zhruba v deseti mikrosekundách a v tomto čase se ta gluonová kaše zdrcla. Mě to vždycky připomíná, letos budeme mít 20. výročí soustředění a když jsem šéfoval ty první astrosoustředění před 20 lety, tak jsem měl takovou bláhovou představu, že tam těm študákům já budu vařit. A uvařil jsem kaši, no to obrovský hrnec a vypadalo to přesně takhle. Jo, taková zdrcelá kaše, oni teda chudáci to jedli tři dny. No a pak to za mými zády někde vysypali a přivezli nějaké normální jídlo. A pak už jsem se vařit nepokoušel, což je asi dobře. No a tady se stalo v těch zhruba mezi mikrosekundou a deseti mikrosekundama to samé. Ta kaše se takhle zdrcla a to gluonové lepidlo začalo lepit a slepilo ty kvarky do dvojic a do trojic. Tady ten umělec jenom trojice udělal, ale už jsou možné i dvojice. A ty trojice to jsou neutrony a protony. Čili neutrony a protony vznikaly v období mezi mikrosekundou a deseti mikrosekundami takovýmto způsobem z té zárodečné pralátky, které říkáme kvarkové glunové plazma. No a abychom ověřili, zda tato představa je správná, tak v CERNu vymysleli naprosto úžasný plán v roce 1994, že tu pralátku vyrobí uměle. Že srazí dvě jádra olova s tak vysokými energiemi, že se to zahřeje na podmínky, které panovaly v čase 10 na minus pátou sekundy, to znamená na 10 bilionů Kelvinů, že hustotu té látky připraví nějaký desetinásobek jaderné hustoty, no a že by se měly ty kvarky vysypat z těch neutronů a protonů a vytvořit tu pralátku. No, nápad je to hezký, ale trvalo to 6 roků. Od roku 1994 šest let velice složitých a komplikovaných experimentů, kdy se nedařilo a nedařilo. Až teprve v roce 2000 se to povedlo a poprvé historicky bylo vytvořené kvarkové glonové plazma. Tady se díváme na fázový diagram, kde za vysokých teplot, takhle je teplota na svislé ose, na vodorovné ose hustota, za vysoký hustot a teplot máme kvarkové gluonové plazma. Každý ten obrázek kreslil nějaký umělec, takže je to trošičku jinak, ale ty barevné kuličky jsou kvarky, tady chybí ten slis, ty gluony. No a za nízkých teplot a nízký hustot se to zdrcne, Tady je to žlutý, to je ten zdrcnutý gluonový slis, který vytvoří jakýsi lepidlo, který slepí ty kvarky do trojic a do dvojic. No a tady ten umělecký autor, aby teda jako opravdu ukázal, že ty kvarky držej, tak tam ještě namaloval spirálky. Jo. Což není zase od věci, protože ta síla trošičku připomíná sílu pružiny. Ale vždycky u těch obrázků to berte s rezervou. Samozřejmě, my si nedokážeme představit objekt mikrosvěta, který se chová někdy jako částice, někdy jako vlnění, který je nelokální, je současně tady a současně někde daleko. Takže tyhle malůvky jsou naprosto v pořádku, protože lepší nějaká malůvka než vůbec žádná. No a už jsme u samotného experimentu. V roce 2000 se povedlo jedno jádro olova, tady se na ně díváme, očesat úplně od elektronů, to není jen tak, že jo. Vy musíte nějakým ionizačním polem urvat aspoň dva, tři elektrony z toho jádra, aby bylo ovladatelný elektrickým polem, protože jinak je to neutrální. Teprve v tu chvíli můžete začít urychlovat a pak musíte odrbat ty zbylý elektrony, takže s tím se mrzkne nějakou membránu, třeba z uhlíku nebo z hliníku. Touto jádro proletí, Voseká to z něj další elektrony, znova se trošičku urychlí, znova proletí nějakou membránou a takhle postupně z něj očesáváte ty elektrony naše samotné jádro. To samotné jádro potom pustíte do lineárního urychlovače, pak do kruhového urychlovače a urychlíte ho na ohromnou energii a bacíte s ním na jiný jádro olova. No a výsledek je, když máte štěstí, které měli v roce 2000 že se to zahřálo na teplotu 100 000 krát vyšší než je vnitru slunce. Hustota při tom stlačení dosáhla 20 násobek hustoty atomového jádra a vzniklo kvarkové glonové plazma, ty kvarky se vysypaly z těch neutronů a protonů, což je ta hvězdná pralátka, ze které ve vesmíru kolem jedné mikrosekundy vznikaly neutrony a protony. A nyní se odehrálo to samé, ta kvarková glonová koule začala rychle expandovat, chladnout. Jak chladla, tak se ty gluony zdrcly, začaly lepit a slepily to na ty dvojice a trojice a přímo se dalo pozorovat, jak vznikají neutrony a protony. Pravda je, že to trvalo dosti krátce. Ta kvarková gluonová koule vydržela 10 na minus 22 sekundy. A za to žádný rozumný experiment neuděláte, ale bylo možné pozorovat aspoň ty produkty rozpadu, co z toho šlo. Tomuto experimentu se říká malý třesk a to proto, že vlastně jsme si tady vyrobili v malém to, co probíhalo ve skutečnosti v přírodě kolem té jedné mikrosekundy. Dneska e, máme Hadron Collider, ten v tom roce 2000 ještě neexistoval, a máme takové energie, že dokážeme ještě vyšší teploty, které odpovídají energiím, které byly ve vesmíru v čase 10 na minus -13 sekundy. A to je ta klíčová hranice, když někde budete číst o kosmologii a někdo vám bude vyprávět, jak vypadal vesmír v čase 10 na minus 40 sekundy, 10 na minus 30 sekundy a tak dál, tak mu nevěřte. To jsou představy, hypotézy, ničím neověřené. Pokud ale budete někde číst, jak vypadal vesmír starý, biliontinu sekundy, to je 10 na minus 12 sekundy, tak mu věřte. To dokážeme už dneska udělat uměle dokážeme v našich laboratořích takovou látku připravit a podívat se a ty vlastnosti studovat. Což je fascinující součástí dnešní kosmologie, že ten svět těch obrovských rozměrů vlastně má stejné chování jako svět malých rozměrů a že vlastně tím největším urychlovačem je samotný vesmír. A kde jinde ověřovat, vlastně jak vesmír vznikl, než na urychlovačích, kde takovéto energie můžeme dosáhnout. Jen velmi krátký výlet po CERNu. Kvarkové glonové plazma bylo připraveno na tomto urychlovači. Nazývá se Super Proton Synchrotron, je zhruba 50 metrů pod zemí. Dneska se kvarkové glonové plazma dělá na tom velkém kole, to je Lážadron Collider. V té době, v roce 2000, tam dožíval urychlovač LEP2. Obvod toho velkého prstence je 27 km, je umístěný 90 až 130 metrů pod zemí je to nakloněné kvůli pochoří, aby se tam nedolovalo hodně do hloubky. Že je to umístěné podzemí, to je dáno tím, že bylo třeba vykupovat pozemky a nějak to nešlo, tak se rozhodli, že to udělají podzemí, což my máme ty problémy v Hradci Králový, že jo, s nějakou tou paní, která tam drží pozemky na konci dálnice, no a tam nejde jít 100 metrů podzemí, že to bylo tak drahý, že takové to řešení asi není vhodné. Takže současný stav CERN, vědecké pracoviště v blízkosti Ženevy, tady vidíme Ženevské jezero, 100 metrů zhruba pod zemí Lážadron Collider, 50 metrů pod zemí Super Proton Synchrotron, na kterém bylo objeveno kvarkové glunové plazma. A dneska na Lážadron Collideru se kvarkové glunové plazma připravuje na detektoru Alice. Stále se používají jádra olova, ve Spojených státech dělají podobné experimenty, tam se používají jádra zlata. Díváme se do tunelu Láž Hadron v roce 2007, těsně před spuštěním, kdy se tam mohlo. No a nejdůležitější je ten detektor Alice pro nás, na kterém se vyrábí kvarkové glonové plazma. Ovšem nikoli v celý rok, protože v CERNu se konají zejména experimenty s protony a sleduje se, jak funguje vlastně hmm, jednotlivé interakce. A ty experimenty s jádry olova, s těžkými jomty, se dělají vždycky ke konci roku, někdy v prosinci. V roce 2000 experimenty byly přestěhovány do Brughavenské národní laboratoře na Long Island, protože se v CERNu začal stavět Lážatron Collider. Brughavenská národní laboratoř je lokalizovaná v této oblasti poloostrova Long Island, tady někde je New York. Je to... Laboratoř, která je placená přímo z rozpočtu Spojených států, je to jedna z deseti laboratoří, která je takhle placená přímo a tam je urychlovač Relativistic Heavy Iron Collider, který nejvíce přispěl k poznání ve smíru za celou historii, protože tam bylo vyrobeno nejvíce kvarkového glunového plazmatu a nejvíce experimentů vlastně s tím malým třeskem, s uměle vyrobeným třeskem v laboratoři. Já jsem v návní národní laboratoři byl relativně nedávno a mám tam krásnou vzpomínku na to, že jsem si půjčil že auto. A to je problém, jednak jsou tam GPSky, které jsou úplně k ničemu, že jo, do, do, do GPSky zadám souřadnice, jejich GPSka se mi ptá, co chcete dělat, chcete zmrzlinu, chcete nakoupit, chcete tohle, ano, ne, jasno, yes, no, a teďko vás to pořád vede a je tam čtvrt hodiny ťukáte, ale souřadnice tam zadat nejdou. A další věc, oni tam necouvají. No. A já, když, jsem, když jsem přijel k bráně a přejel jsem to parkoviště, no, tak stisknu zpátky a odcouval jsem asi 150 metrů a už tam byli policajti a úplně vyděšení říkali, co jste to pro Boha provedl, vy jste couval, Ježíš Maria. No, a říkám, no couval, no, když jsem to přejel, no, tak jsem zacouval. Říkal, to přece nejde, to je strašně nebezpečný. A jsme se tam chviličku bavili a já jsem říkal, no my v Evropě běžně couváme. A oni říkali, no to my ve Spojených státech v žádném případě. <laughs> no a pak mi líčili, že jejich automobilista, že je schopen stisnout tlačítko a zacouvat ty dva metry chodníku, a že to je teda vrcholný výkon, co jako udělá a i to, že je velice jako, jako na doraz, jako co se týče bezpečnosti a že když viděli mě, jak tam couvám bez mála 200 metrů, takže je to naprosto vyděsilo a fascinovalo. Nicméně pojďme do Brughavenské národní laboratoře, Ten urychlovač Relativistic Heavy Ion Collider má obvod necelých 7 kilometrů. Je tam několik detektorů, z nich detektory Star a Phoenix. Tam se vyrábí kvarkové glonové plazma, toto je detektor Phoenix. Pak uvidíme detailní fotografii. No a zjistili, že vlastně ta pralátka, ze které vznikal vesmír, že nepřipomínala moc plyné skupenství, jak jsme si mysleli, ale spíše kapalné skupenství, že je to provázané nějakými vazbami mezi těmi kvarky a gluony, takže ta gluonová kaše přece jenom, že klade nějaký odpor a že to je spíše jako taková hustá kapalina, jako nějaký syrup nebo něco takového. Toto je pohled na detektor Phoenix a tady v té dutině, tak tady se udělalo nejvíc malých třesků na světě, takže tady vlastně je to místo, kde se nejvíce zkoumal Počátek vesmíru. Toto je tunel um, relativistiky Heavy ion Collideru. Když jsem vám ukazoval před chviličkou Láža Collider, tak poznáte určitě jednu změnu. V Láža Collideru byl jeden jediný tubus. Tam ty svazky jsou vedeny jedním tubusem a magnetické pole ovládá jak svazky letící jedním směrem, tak svazky letící druhým směrem. Tady je to udělané ve dvou tubusech, což má některé výhody a u toho menšího urychlovače si to mohli dovolit. A druhá změna oproti LHC je, že LHC je zavrtané tedy nějakých 100 až 130 metrů pod zemí, kdežto relativistik a Ann Collider je na povrchu. Tam neměli problémy s výkupem pozemků, takže to byla relativně levná záležitost. Postavili to na zelené louce přímo na povrchu. A pojďme k závěru mého vyprávění. Velmi krátce se, se věnovat relikním gravitačním vlnám. A začal bych tímto obrázkem. Ten obrázek jsem maloval já a ten následující taky. Já maluji, já maluji rád, jo, ale nedá se na to dívat. A vím, že když jsem jednou přednášel obecnou relativitu na fakultě, tak jsem potřeboval nakreslit zápornou křivost. A to se vždycky říká, že je to jako sedlo koně. Tak jsem začal té tabuli kreslit koně a tak jsem si říkal, co to je za šum, že jo, jsem se otočil z tekle a oni tam všichni měli vytažený mobily a fotografovali to. A říkali mi, to už v životě neuvidíme takovýhleho koně, no, tak... tak ale tenhle ten obrázek, ten si myslím, že je dobrý, aspoň mě se líbí. Tak, proč tady je? Mně se několikrát lidé ptali, proč tady jsou ty reliktní fotony? Teď musí letět rychlostí světla, museli odletět dávno pryč, že jo? Jak je můžeme chytat, když co tady dělají, že jo? No a ta odpověď je, už jsem ji dneska načal, to světlo letí konečnou rychlostí. Už jsem říkal, když se podíváme na slunce, vidíme ho před 8 minutami. Galaxii v Andromedě před 2,5 půl miliony lety. Takže to relikní záření, které my tady vidíme, to nevzniklo tady. My se díváme z naší země někam na sever, 14 miliard světelných roků daleko a my tam vidíme velký třesk. Říkáme si, to je divný, tam je velký třesk, že jo? A pak se podíváme na jich, a je to ještě divnější, tam je velký třesk taky, že jo? No a na západ a na východ a tam je taky. Říkáme, to je zvláštní, že jo? Jako kam se podívám, tam je velký třesk. Jenomže tohle to právě musím interpretovat s tím spožděním, že jo? To světlo sem letělo 14 miliard roků a tam už dávno žádný velký třesk není. Tam bydlí nějaký Severán a tady bydlí nějaký Ježán. Jsou tam normální galaxie, planety, všechno. A ten Severán se dívá k naší Zemi a říká si, sakra, to je ale divný místo, tam mají zrovna velký třesk, že jo? A my ho tady taky už nemáme. Jo? Je to všechno se spožděním. Takže ty relikní fotony, které chytáme my teď, ty přicházejí z této modré oblasti, který říkáme horizont. Dál my nevidíme, dál je velký třesk. No ale ten severán, ten zase má horizont jinde. Ten vidí relikní fotony v této oblasti. A ten jižan v této oblasti. Ne, jižan tadyhle. A Zeman tady ten vidí No nebudeme říkat, co vidí Zeman. Pozemšťan vidí ve 14 miliardách světelných roků velký třesk a to je náš horizont. Ale tam vesmír nekončí, vesmír pokračuje dál, že jo? Jenom žádný foton nedoletěl z těch vzdálenějších oblastí, protože na to neměl dostatek času. Takže ty reliktní fotony, které my tady chytáme, to nejsou ty, které vznikly tady. Jo? To jsou fotony, které vznikly daleko, daleko 14 miliard roků. Či tohle je dobré si uvědomit, že vlastně všechno vidíme se spožděním a že reliktní fotony, které chytáme a to, že vidíme někde reliktní záření a říkáme si, tam je konec velkého třesku, tak už tam dneska dávno není. Že? A to samé oni vidí u nás. No a to je druhý obrázek, který jsem nakreslil a tenhle si musím ještě víc pochválit, ten se mi strašně líbí. <laughs> A ten má evokovat to, že dneska víme, že vesmír expanduje zrychlenou expanzí, ano. Víme, že ves velký třes trval 400 tisíc roků zhruba. To je tady ta žlutá oblast. Na této hraně došlo k tomu, že vesmír ochladl na 5000 kelvinů a elektrony se staly součástí atomárních obalů, ve vesmíru nastala tma. No jo, ale my většinou tu expanzní křivku protáhneme do nějakého bodu a řekneme, tam je nula. Jo, tam vznikl vesmír. To je to, čemu se říkalo velký třesk dříve. Jo, říkalo se tomu velký třesk, je to nějaký bod. A tady vám vyjde samozřejmě nekonečná hustota, nekonečná teplota. Ale nekonečno neexistuje. Jo, nekonečno v přírodě nenajdete nikde. Jestli vám v teorii vyjde nekonečno, tak se musíte nad sebou zamyslet, ten papír zmuchlat a začít počítat znovu a vymyslet jinou teorii. Že jo? Nekonečno v teorii znamená selhání té teorie. A jestli my tady teda uděláme nějakou limitu do nějaké nuly, tam nám vyjde nekonečná teplota, nekonečná hustota, nekonečná ablova konstanta, no tak se musíme nad sebou zamyslet, že jo? Protože tu limitu jsme udělali na základě gravitační interakce. Ale v té extrémně husté a horké látce nebude jenom gravitace přece. Tam bude i elektromagnetická interakce slabá, interakce silná, interakce kvantové procesy. A ty kvantové procesy zabrání tomu, aby ty částice byly nekonečně blízko u sebe. Znáte třeba Pauliho vylučovací princip? Dva elektrony nemohou být ve stejném kvantovém stavu, nemohou být na stejném místě. Čili tyto procesy vyvinou obrovský kvantový tlak, který zabrání tomu, aby ta látka byla v jednom bodě. A další problém je ten, že vlastně. Z toho minulého obrázku, když se podíváme na ten sever, tam je velký třesk. Dobře, no tak jsme se smířili s tím, že tam je. Na jihu je taky. Ale ten ježan s tím severa a se nikdy nemohli mezi sebou poslat signál. Pojďme se na to podívat ještě jednou. Fotony z toho jihu za 14 miliard roků doletily k nám. Z toho severu taky za 14 miliard roků. Ale žádný foton nedoletěl za existenci vesmíru odsuď sem. Tyhle dvě oblasti spolu nemohly nikdy komunikovat. Ale proč to tam teda vypadá stejně, že jo? To je strašně divný. Na tom severu i na tom jihu to vypadá stejně. Vidíme tam stejné struktury. No tomu se říká vlastně problém horizontu a řešení navrhl Alan Gus někdy v roce 1979 a jeho napadlo, že ten vesmír prošel fází prudké expanze. Říká se tomu inflační fáze. No a tato zachrání, že jo? ten severan s tím jižanem nemohli komunikovat, protože odsud sem by ten foton letěl delší dobu, než je stáří ve smíru. Ale oni spolu mohli komunikovat před tou inflací. Teď je otázka, zda inflace existovala nebo neexistovala. Že? Jsou různé modely, jak ta inflace mohla probíhat. Nebudu chodit do podrobností, ale v každém případě, pokud inflace existovala, tak jednoznačně toto je počátek vesmíru. Ta inflační fáze je počátek vesmíru. A předtím ten vesmír prostě vypadal nějak jinak jo, třeba se tomu říká kvantová pěna, došlo k nějakému fázovému přechodu, třeba k oddělení silné interakce, čertví. Vesmír pruce expandoval do té dnešní podoby, ale o tom my nic nevíme. My co nejvíc můžeme simulovat na našich urychlovačích, to je 10 na minus 13 sekundy, to jsme někde tady, že jo. 10 na minus 35 sekundy, kam klademe inflaci, nevíme. No, a je nějaká možnost do budoucna se vůbec dozvědět, jak to tady vypadalo, jestli tady byla ta inflační fáze, nebyla, nebo jestli vesmír vznikl nějakou jinou možností? Ano, taková možnost existuje, protože to byla taková šlupka, že by se měl rozvolnit samotný čas a prostor a vzniknout takzvané reliktní gravitační vlny. Aby dneska gravitační vlny už umíme chytat. Umíme je chytat od. Černých děr, které splynuly, asi jste postřehli, že v září 2015 byly zachyceny první gravitační vlny na detektoru LIGO. Ovšem detektorem LIGO nikdy nechytíme gravitační vlny z počátku světa. Jedna z možností je, že ty gravitační vlny z počátku světa ovlivnily nějak reliktní záření, které vzniklo na konci velkého, velkého třesku, a že bychom měli hledat jejich otisk v reliktním záření. To je jedna cesta zatím se nedaří. Ale druhá cesta je hledat přímo ty gravitační vlny, že se zhoupne na nich nějaký detektor. Tady je nějaká zase umělecká vize gravitační vln, to asi není důležité. No a existuje naprosto fantastický projekt, jak chytit relikní gravitační vlny, mít tři sondy, které na sebe budou svítit lasery. Ten projekt se jmenuje LISA a myšlenkově vznikal v 90. letech 20. století a vlastně v roce kolem roku 2000 byla podepsána dohoda mezi americkou NASA a evropskou ESA, že se tento projekt uskuteční. Je to strašně drahá záležitost. Jenom ty odrazní krychle, které tady jsou, musí být 40 na 40 cm a musí být ze slitiny, platiny a zlata. To je dost drahá věc. Ta ramena by měla být 5 milionů kilometrů, Představte si laserový paprsek po 5 milionech kilometrů, tak tam doletí pár fotonů. Že jo? A představa, že se odrazí a doletí ještě zpátky, to je naprostý nesmysl. Či tam musí být nějaké zařízení, které skopíruje tu vlnoplochu a ve stejné fázi ji pošle zpátky, což je také drahé. No a pak ty krychle, na kterých se to odráží, to je to, co se houpí na té gravitační vlně. Že jo? Či to musí být pořád v centru té sondy. Ta sonda je jenom obal. Jo? Uvnitř je krychle, která tam vysí, vznáší se. No ta sonda by se měla houpat sníže že jo, na té gravitační vlně, ale tak to nebude, že jo. na tu sondu svítí sluneční světlo, který tlačí tlakem slunečního záření, na tu sondu e, působí sluneční vítr a tak dál. Čili ta sonda musí mít nějaké vymakané manévrování, aby ta vznášející se krychle v jejím centru byla pořád uprostřed. No, projekt vypadal nádherně, Mělo to letě 2016, to už máme za sebou. Nakonec projekt zkrachoval z americké strany, odmítli v tom pokračovat z finančních důvodů. Dneska existuje ale projekt nový, který se jmenuje Eliza místo Liza, Evolved Liza, nebo někdo říká European Liza, je to čistě evropský projekt s tichou podporou Američanů. Trošičku se změnilo, ty lasery nebudou to smažit na 5 milionů kilometrů, ale jenom na milion kilometrů, protože se tím ušetří. Ty sondy nebudou rovnoprávné, dvě budou pasivní a jedna aktivní, která bude svítit na pasivní odražeče. A celé to má naději, že by to mělo startovat v roce 2032, možná i dříve, protože Evropská kosmická agentura hledá, kde ušetřit, aby tento projekt podpořila. A první experimenty probíhají právě nyní na takové maketě, taková krásná zmenšenina, jmenuje se to Liza Pathfinder. Startovalo to 3. prosince 2015 a podívejme se, co na té na sondě je. Je 1,5 milionu kilometrů od země umístěná. Tady jsou ty odrazný krychle. Ve finále tam bude jedna obrovská uprostřed. Jo? Toto je test, tak jsou dvě malinký, desetkrát menší než v reálu, sotva 5 cm, ty veliký pak budou mít 40 cm. Ta odrazná krychle se vznáší uprostřed vakuové komory, tady je optická lavice, mnoho laserů, které zaměřují jednak polohu těch krychlí, testují odrazy, všechno možné, No a pak se testuje manévrování, že jo, tato ta krychle se vznáší v té vakuové komoře, No a jakmile ta sonda se hne díky slunečnímu větru, díky slunečnímu záření a tahle ta krychlička se sebe nepatrněji vychýlí z prostředku té vakuové komory, tak v tu chvíli se sepnou mikrotrisky, cold gas microtrusters, které pšouknou takové malé množství plynu a tou reaktivní silou ta sonda se nepatrně pohne. A to je pořád ještě moc hrubé, tak je tam ještě jemnější koloid truster system, který generuje nabitý kapičky, a za tu nabitou kapičku tahá elektrické pole a opět ta reaktivní síla pohne nepatrně tou sondou. Čili teď se právě v těchto okamžicích vyhodnocuje manévrování té sondy a vypadá to dobře, že tyto systémy budou fungovat. Do budoucna se musí pak provést testy z rekonstrukcí té vlnoplochy a další a další věci Je na tom práci, jak na kostele ale dneska se zdá, že takovéto zařízení poletí do vesmíru a to by mělo rutině sledovat gravitační vlny od blízkých zdrojů a když budeme mít štěstí, tak chytí ty relikní gravitační vlny. A pokud je chytí, a tak jsou dvě možnosti. Buď to teda se podaří udělat frekvenční spektrum, pak budeme vědět víc, nebo se nepodaří, pak aspoň budeme vědět, že to je cesta, musíme mít lepší přístroje. A když se podaří udělat frekvenční spektrum, tak bude možné vyloučit modely vzniku ve smíru, které s tím nesouhlasí. A to je historicky poprvé, co mám k dispozici nástroj, který některý ty fantazie prostě zatípne a řekne: že tohle to není možné. Pár obrázků na závěr. Toto je umělecká vize sondy. Tady je její příprava. A jeden efekt Microsoftu na závěr. Já miluji efekty Microsoftu, který nás skrmí, tak tohle to byl jeden z nich. Ještě je tam jeden krásnější, taková, taková vlaštovka, celý se ten snímek se zmuchlá do vlaštovky, která odletí. A možná znáte knížku Toulky ve smírem, je to poslední knížka Josipa Klečka. A já měl tu čestý připravovat. A když jsem ty prezentace upravoval do videí, tak jsem tam použil právě ten efekt Microsoftu s touhletou vlaštovičkou, která zatřepe křídly a ten slide odletí. A když jsem to klečkovi ukazoval, tak zamžoural očima. Úplně se vyděsil, říkal, ještě jednou, ještě jednou. Koukal na to, pak odešel pro lahev Becherovky, dal si panáka a říkal, to je strašný. Takže <laughs> děkuji za pozornost. Jo, takhle. Celá ta teorie silné interakce ukazuje, že kvarku může přiřadit takovou vlastnost, která se říká barva. Je to něco jako je elektrický náboj. Elektrický náboj známe kladný, záporný. Ty barvy to je také takový náboj, není to skutečná barva. A ty kombinace kvarků mohou být jenom bezbarvé. Takže když si představíme, že kvarky jsou trojího druhu, červené, modré a zelené, to tam bylo vidět na těch kuličkách, tak ten slisk, který to propojí dohromady, to musí propojit vždycky tak, aby vznikla bílá. Takže buď to se spojí červený, modrý a zelený kvark do trojice a RGB dá dohromady bílo, jako na monitoru, že jo? takže to jsou ty neutrony a protony. A nebo se spojí kvark s antikvarkem, třeba červená s antičervenou. My sice nevíme, co je antičervená, ale věříme, že červená s antičervenou dá bílou, že jo? nebo neutrální barvu. Čili není to zopakování přesně téhož. Určitě, když se ta dvě jádra srazí, tak vznikne ta kvarková glunová kaše a nagenerují se z toho úplně jiné částice, které pouze, pouze sledují toto jediné pravidlo, že výsledek musí být bílý. Ano. Neplánuji, protože nejsem odborník na struny, ani superstruny, ale je to dobrý dotaz, protože ten samozřejmě vám to nepřipomnělo náhodou. To s tím souvisí. Teorie strun a superstrun funguje s vícerozměrným světem. Ten nejmenší množství dimenzí, ve kterých může fungovat, je 10, a potom další a další, 11, 26, 27. A ta představa je, že ten vesmír je mnoharozměrný ty čtyři dimenze tady máme nějaké makroskopické, které vnímáme jako čas a prostor, pak je celá řada svinutých dimenzí, malých dimenzí, které prostě nevidíme, a viděli bychom je, kdybychom měli přístroje, které by viděli nějaké malé rozlišení. No a pak je možné, že existuje nějaká Kaluza-Kleinova dimenze, která je ještě makroskopická, kterou my taky nevnímáme, a je to situace jako kdybyste bydleli třeba na povrchu koule, a byli placatý bytosti a měli čidla jenom pro dopředu, dozadu, doleva, doprava, neznali nahoru a dolů. No a ta představa je, že by teda v tom vesmíru mnoha rozměrném měly existovat méně rozměrné brány, takové pod podvesmíry a asi nejlepší představa jako listy v knize. Že jo? Listy v knize, co list, to vlastně nějaký vesmír a ty vesmíry se někdy mohly dotknout v nějaké kvantové fluktuaci a to bychom v tom našem vesmíru mohli vnímat jako velký třesk. Či to je zhruba nástěn toho, čemu říkáme ekpyrotický model, jakoby z ohně vzcházející a zaplať pámbu, kdyby tohle nám někdo řekl před nějakými 30, 25 lety, tak se mu vysmějeme, že jo, protože paralelní vesmíry, dotyky smíru, to zavádí strašně sci-fi. Ale Neil Turok a Paul Steinhardt v roce 2001 spočetli, jak by takový dotyk těch dvou brán měl vypadat, a zjistili, že by se měly uvolnit gravitační vlny a spočítali frekvenční spektrum. A to frekvenční spektrum je naprosto odlišné od frekvenčního spektra u té inflace. Což je fantastická věc, jestli jednou chytíme ty reliktní gravitační vlny, tak jeden z těch modelů padne. Jo, protože nemůžou být ve shodě s tím spektrem oba dva. Takže jinak teda přednášku na struny, na to se necítím, nejsem odborník na struny, jo, takže to přenechám raději, raději jiným. Tak Tak, neutrina letí slabě pod světelnou rychlostí, téměř rychlostí světla. To je dáno tou jejich hmotou, která je velmi, velmi malá. Jenom částice s nulovou hmotností mohou letět rychlostí světla. Oni nemají nulovou hmotnost, takže letí slabě pod světelnou rychlostí. To, zda byste to poznala, si myslím, že ne protože tam dojde v podstatě k interakci s nějakou částicí a ke vzniku elektromagnetického záblesku, či tam vznikne jeden, dva fotony a nic víc. Ale vzpomínám si za době svých studií na Matematicko-fyzikální fakultě, že tam byl jeden takový slabší student, který, nevím, jestli to byl smysl pro humor nebo slabomyslnost, který tam jednou po posluchání začal poskakovat a začal řvát, že si chytil své neutrino. Minimálně tento to tedy nějak poznal, jo. A tam byli různý týpci, když už jsme se k tomu dostali, tak Jeden, jeden, my jsme mu říkali Kristusek, chodil, chodil zásadně na boso. A teď si představte, že přišel na přednášku Kopáčka, což byla ta základní matematika. Všichni jsme byli vyděšený, že on tam přišel bosej. Místo, aby si sednul do lavice, tak si sednul na lavici, nahoru, nahoru, na to, kde normální lidi píšou, skřížil ty nohy, bosí a vytáhl z batohu pecen chleba a koukal na toho kopáčka, a takhle pořád ujídal celou tu přednášku. No a pak jsme měli nějaké soustředění, na kterém jsme byli ubytovaní v chatkách na Albeři a on vždycky večer se po nás podívá, a říkal, jdu do lesa a odkráčel spát do lesa. Já jsem pochopil nějaký divnej. <laughs> po prvním semestru zmizel, neudělal žádnou zkoušku, takže další zprávy o něm nemám. Že na matfyzu jsem potkal různé existence. <laughs> Ta inflační fáze je dotovaná nějakou energií a musí být, jinak by to nemohlo expandovat. A ten nejasi aktuálnější model je, že došlo k oddělení silné interakce od té prainterakce. A oddělení silné interakce to je vlastně fázový přechod. Fázový přechod a při každém fázovém přechodu se uvolňuje energie. Či to zastavení inflace je dáno tím, po jakou dobu byla energie, která to rozfukovala, než se vyčerpala takže je to dáno pouze energeticky. Dokovať byla k dispozici energie z toho fázového přechodu, tak se to rozfukovalo zrychlenou vlastně exponenciálně. Jakmile ta energie došla, tak naběhla zase klasická, klasická expanze, která je bržděná gravitací, či ta křivka už je ohnutá. Potom k další změně došlo někde v polovině historie ve smíru, kdy nastoupila éra temné energie a zase ta křivka se zdvihla a začíná se rozšiřovat a tam ty důvody neznáme, nevíme, co to je temná energie. Já bych se chtěl zeptat při té inflační části, jak je možné, že se to rozšiřovalo rychleji než světlo? Tak, to je dotaz velmi častý a je to asi dáno médií, která nás masírují tím, že všechny rychlosti musí být podsvětelné. To prosím vás, vůbec není pravda. Uvedu několik příkladů. První příklad, takhle vezmu ten laser. Tady s ním budu svítit na tu stěnu to prasátko se pohybuje nějakou rychlostí, když ta projekční plocha bude dosti daleko, to prasátko se bude pohybovat nad světelnou rychlostí, není to nic proti ničemu, tam se nepřenáší žádná informace. Jediné omezení je, že přenos informace je podsvětelný. Druhý příklad v naší ionosféře, nejtypičtější vlny, které tam jsou, ionosférické elektromagnetické vlny, tak mají fázovou rychlost nad světelnou, šíří se nad světelnou rychlostí. A dokonce platí takový vztah, že součin fázové a grupové rychlosti je roven kvadrátu rychlosti světla. Grupová rychlost je přenášení informace těmi světelnými vlnami. Fázová rychlost je rychlost fáze, rychlost, kdy elektrické pole je v nějaké výchylce. Čili jestliže fázová krát grupová má dárce na druhou, a grupová musí být menší než C, no tak fázová musí být vyšší než C. Čili je naprosto běžná věc i v naší ionosféře, že se tady signály šíří nad světelnou rychlostí. Nikomu to nevadí. Že jo? A pokud vám vesmír expanduje, tak jediné, co není povoleno, aby se mezi dvěma místy něco šířilo, nějaký kamínek a přenesl informaci nad světelnou rychlostí. Jinak, když budete mít míč, představte si míč, který nafukujete, prudce ho nafukujete a na něm jsou nějaký brabenci, který se tam hejbou, se objevili v kuchyni, to by jako expert mohl dělat. A no tak ty mravenci, dejme tomu, že se pohybují rychlostí světla a komunikují spolu, ale ten míč se může pohybovat, samozřejmě bude nafukovat podstatně rychleji, než je pohyb těch mravenců. No a výsledkem není nic jiný o Ty mravenci prostě se pořád pohybují pod světelnou rychlostí. Jenom to médium expanduje na světelnou rychlostí, ale neznamená to, že by mi mravenec začal pohybovat na světelně. To ne. A dva mravenci vůči sobě se budou pohybovat na světelně. Ale jeden mravenec vůči svému okolí se pohybuje pořád tak, jak umí. Že jo? Můžou to být slimáci nebo fotony, to je jedno. Jo, čili vůči svému okolí ty fotony letí světelnou rychlostí. Vůči jinému fotonu, který je tam někde daleko, se pohybují nadsvětelně, ale to neznamená, že by se přenesla informace. Či nadsvětelné rychlosti jsou ve fyzice velmi běžné. Já jsem o tom chtěl mluvit a pak už mi tlačil čas. Higgsovo pole v tom hraje klíčovou roli. Když se dělala teorie elektroslabé interakce, jejíž autory jsou Weinberg, Salam a Glešou, tak se ukázalo, že z té teorie plyne existence polních částic, které mají všechny nulovou klidovou hmotnost. A to je samozřejmě špatně, že jo? protože částice s nulovou klidovou hmotností znamenají interakci s nekonečným dosahem. A my velmi dobře víme, že nekonečný dosah má elektřina a magnetismus, ale nikoli slabá interakce. Ta má dosah 10 na minus 17 metrů, a to jsem tady dokonce zmínil. A ty částice musí mít nenulovou hmotnost. No v roce 1964 bylo úplně jasné, že teda musí existovat nějaké pole, které by dávalo těm částicím hmotnost. A bylo to otázkou času, šel otázkou týdnů, než se na ten mechanismus přijde. Peter Higgs byl jeden z těch lidí, kteří na ten mechanismus přišli, ale byli i další, François Englert, potom tři američané. A dokonce se stal taková, taková neuvěřitelná věc, že Peter Hicks ten svůj mechanismus publikoval v časopise a François Englert se svým kolegou ho publikovali ve stejném čísle, jenom o několik stránek jinde. Takže v jednom čísle vyšly dva články na úplně stejné téma, a úplně stejným způsobem vyřešili, jak to je. A co ten Higgsův bozon tedy dělá? Je to zase nějaké pole, kterým je prostoupený celý vesmír a toto pole vůči některým částicím je neaktivní. Foton jim prolétá bez minimčích problémů. Ale ty částice Z a dvojité V, ty s tím polem interagují tak, že je to přibržďuje a tím jakoby získají hmotnost. No a teď k čemu vlastně došlo, to je čas nějakých 10 na minus desátou sekundy, o něm jsem nehovořil. Já jsem hovořil, vlastně jsem skončil někde u těch 10 mikrosekund, kdy se oddělila neutrina. Kdybych šel ještě do těch kratších časů, které máme ověřitelné v CERNu, říkal jsem až do 10 na minus 13 sekundy, tak v čase 10 na minus desátou sekundy a kratším tady byla jedna pro interakce, které říkáme elektroslabá síla. A tato síla měla čtyřipolní polní částice s nulovou klidovou hmotností, měla nekonečný dosah. A v tom čase 10 na minus 10 sekundy energie poklesla natolik, že to Higgsovo pole začalo škodit, jo? začalo fungovat. A říkáme tomu spontánní narušení symetrie, které vedlo k tomu, že ta elektroslabá interakce, jedna jediná interakce nekonečného dosahu, se rozštěpila na dvě interakce. Jedna si ponechala částici s nulovou hmotností, tomu dneska říkáme elektřiná magnetismus, a jedna tím Higgsovým polem, které to takhle rozštěpilo, získala hmotnost, nebo dvě vlastně z a dvojité V, tři dokonce, ty dvojité V jsou plus minus. A narodila se slabá interakce, která má konečný dosah. Či tohle je role Higgsova pole v čase 10 na minus 10 sekundy, kdy byl vesmír dostatečně chladný. To Higgsovo pole zašlo fungovat, zašlo škodit a rozštěpilo jednu pra interakci na interakce dvě, které jsou naprosto odlišné. Že jo? Nám se dneska elektřina a magnetismus jeví jako úplně jiná než slabá interakce a vůbec už nic nevíme o tom, že to kdysi byla jedna jediná interakce a za plať v CERNu máme takové energie, že tohle to dokážeme zrekonstruovat, takže víme také, že to je správný tenhle ten model.